První měsíce roku 1990 to byla krásná a neopakovatelná doba. Všichni jsme byli opojeni svobodou. Holky, podařilo se mi sehnat anonci. Oho, no tak to je skvělý, protože Veronice došly objednávací kupony, víc. Paráda. Je reportér. Můžu si ho půjčit? Jo, to víš, že jo. Tak se mějte. Zatím. I když někteří si svobodu zase vyložili po své. Pardon, s dovolením, já se jenom podívám. Nebojte, zbude i na vás, paníčky. Ale do fronty dámy. No dovolte, ale my také časopisy nepotřebujeme. Opravdu. Jdu anonci. Děkuji. Tak co to zase prodáváš? Víš co, měla jsem takový starý servis po babičce a vůbec jsem ho nepoužívala. Jo, tady je. Jo. Jo, většinu pravdy. Tak pojď. Tady v těch novinách je snad úplně všecko. Hej, přečti si to. Kde? Tady. Jsem něžná i vášnivá, jestli se chceš přesvědčit, zavolej. Soňa, 25 let. No. Hej, mami, představ si, že v anonce jsem viděla inzerát, že ponúkali presne taký istý príborník, jak máme doma v Lúčke. Vážně? A koľko zaň pýtali? Na závěr, vy, kdo se zúčastníte historické události, dbejte pokynu organizátorů nejenom před, No tak koľko? ale ve zvýšené... To bylo asi v jinej anonce. No tak mi ju zožeň. Ahoj, kocoure, tak jaký bys měl přání? Já jenom chci vědět, jestli znáte mýho manžela.